vás u dalšího breakdown obchodu, tentokrát se vlastně jednalo o zlato. Jednalo se zatím o můj nejúspěšnější obchod v kariéře, co se týče počtu dosažených pipů. Hlavní myšlenkou tohoto obchodu byla predikce výběru likvidity na úrovni 3200 těsně před zveřejněním dat z NFP. Z širšího pohledu jsem očekával, že velcí hráči zatlačí cenu dolů, aby vybrali likviditu pod klíčovou úrovní, zatímco budou zároveň budovat longové pozice za výhodnější ceny. Tato fáze distribuce či prodejní agresivity je často využitá k optimalizaci portfolia pro další pokračování směrem nahoru velkými hráči. Pro určení potenciálních vstupních zón jsem nejprve natáhl Fibonacci retracement od úrovně 3200 po aktuální swing high. Jo, někde plus minus, někde tady. Následně jsem vlastně použil další Fibonacci retracement, kde jsem vlastně tahal pod swing high po aktuální pohyb. Následně jsem si zaznačil vlastně dvě zóny zájmu, kde jsem plánoval vlastně vstoupit do tady tohoto pohybu. Jednalo se vlastně o tady tuto zónu, případně o tady tuto zónu. Si tady ještě trošku poupravím. Zároveň jsem si zaznačil pro mě další klíčovou zónu, tady tuto dole, kterou jsem potřeboval, aby cena propálila pro další vlastně pokračování toho pohybu. Primárně jsem se soustředil na tady tuhle první zónu, a to především proto, jak už jsem třeba říkal v předchozích dvou breakdownech u EURUSD, že pokud cena zareaguje na 38,2, často následuje silnější odraz, což se mi vlastně i zde potvrdilo nějakou vizuální vlastně formou a nějakou jasnou cenovou reakcí. A nyní tam vlastně dáme ten obchod. Případně kdyby ta cena nezareagovala tady, tak bych ještě určitě vstupoval i v té zóně nahoře. Stop loss u tady těchto pohybů na zlatě většinou volím okolo 70 pipů, někdy 100, někdy jo, opravdu vždycky je to, záleží to na vývoji té ceny a celkově té akce. Teď si pomaličku obchod pustíme. Kdy vidíme, že cena došla do zóny, aktivovala se, když jsme se následně vlastně dostali i pod EMA a následně jsme se pod ní i vlastně drželi, což bylo nějaké další potvrzení vlastně toho mého směrového biasu, že tato situace vlastně odpovídala scénáři, kdy došlo k kontrolované distribuci a řízenému poklesu pod úroveň rovnováhy. Teď si pustíme zbytek toho obchodu. Jo, a někde tady v této úrovni jsem odebíral zisky, jo, někde okolo tady této úrovně. Jak jsem vlastně viděl tu silnější reakci tady, tak jsem vlastně vystupoval. To je nejspíš všechno, co vám tady k tomuto obchodu můžu říct. Uvidíme, jak se bude vyvíjet další týden. Určitě prvně počkám na nějakou strukturu. Máme před sebou zasedání Federální banky. Pravděpodobně to vypadá tak, který nasvědčují tomu všechny věci, že sazby zůstanou opět bez změny a případně další snížení sazeb je na stolu až případně na dalším zasedáním Fedu. Tak jo, já vám tady moc krát děkuju a budu se těšit u nějakého dalšího trade breakdownu.